Nezávislá tvorba uvádí záznam z rokové diskotéky Těžká hlína Trip 94. V následujících minutách budeme mít možnost hlédnout a slyšet kapely na Pulse Table a dvě kytary pro bicí, a to v jejich společném vystoupení. Vysí, sa, 5, 6, 7, 8. Ve výškách. Moc. Nemuselo tak hudit. Benešov společenský sál a uskuteční se zde akce Těžká hlína Trip 94. Vystoupí kapely na Pulse Table Krnov a kapela taky z Krnova jménem 2KPB zkráceně a normálně dvě kytary pro bicí. Kapela na Pulse Table hraje takzvaný alternativní rock. Kapela 2KPB hraje Independent Weekend Rock. Členky, a co si myslíš o panu zvukařovi? Jsi s ním spokojen? Spokojen, jo. Škodíku, ježišmarja, tady tak interviu. Kulda? Dejte pokoj, jo. Kulda. Pro Martiu, pivo. Pivo pro Martiu, tak řekni do kavary. Já jsem Kulda, pro Martiu. Zpěvačka Pavla. Zpěvačka Pavla, já zpívám ve 2KPB normálně. Víte, jak je mám ráda, to ani nevíte. A Hopika mám taky ráda. No. Já mám ráda všechny. Takže slyšeli jsme názor zpěvačky Pavly.
Teda dnes pravděpodobně bude zpívat. Jo. Šatna, kapely s kytarou, s flaškama, se vším, s baťohama. Kapely 2 KPB, Lukáš Lel, Novotný, Olgovi Chorchovi, tvůj názor? Na co? Na nic. Díky. Co si myslíš o lidech? Jak vás přijmou? No, jest... O lidech? Ano, o lidech. Nás mají přijmout? Jak? Přijdou tady určitě nějací lidé. Jak vás přijmou? No dobře. Vstupujeme do mramorové chodby, která stala určitě hodně peněz. Slyšíme tóny kapely. A tady Evy se zeptáme, co čeká od dnešního večera? Příjemný zážitek, rockový zážitek. A znáš kapely, slyšela jsi o nich někdy něco? Ne, o těchto kapelách jsem nikdy nic neslyšela. Takže ani nevíš, že s nima zpívá zpěvačka? Ne, to rozhodně nevím. A co si myslíš, jak lidi přijmou tady ten koncert v Dolním Benešově, protože nic podobného tady ještě zatím nebylo? No je to zkouška, uvidíme. Jestli tady je vyspělé publikum, jaká to je hudba, všechno uvidíme. Takže ty a sobotní večer. Vím, děku, už nevím, co mám říct na to. Můj sobotní večer. No, po dlouhé době jsem někde, kde se hraje rock, tak doufám, že mi bude dobře. Stačí, do? A sobotní večer? Já sobotní večer? Dnešní jako? Nevím, co ti mám říct, no, jdu se bavit. Snad. A co od toho čekáš? To se uvidí. A budeš tančit? Snad jo. Díky. Sobotní večer. Super, no. Nic víc? Ne. Ty a sobotní večer. Dobrý večer. A strašně se tady na to těším a jsem hrozně zvědavá, jaké to bude. Naschledanou, musím přijít už. Sobotní večer. Večer. Já a sobotní večer. Ve víkendové večery. Teď jsem tomu nerozuměl. Ve víkendové večery. Promiňte, nechápu souvislosti. Můžeš mi tykat. Tak dobře, no tak doufám, že se vám to podaří tady ten koncert. A ty, sobotní večer?
večer. Hej, možná to bude super, jo. Hej, a sobotný večer. Hej, a sobotný večer. Doufám, že nám všechno vyjde, tak jak si přejem, a doufám, že se tady všichni budou dobře bavit. A ty jako člen kapely, jak to vidíš? Co si myslíš o tady těchto lidech? Přijmou vaši hudbu? No tak... To já bohužel nemůžu posoudit, to podle toho se jim to zalíbí, jestli takový styl uznávají. A myslím si, že jo. Večer, co vám říct jako? No a to se tady bavit, ne? A co od toho očekáváš? Normální kapely. Kdo tě na tuto akci pozval? No, mě tady pozvali plakáty. A bylo plakátů hodně? Minimálně. A jak jsi spokojen s úrovní plakátů? Jo, jde to. Do holky. Ty vymýšlíme, ale jde nás můžu dělat. Ty a sobotní večer. Dobrý večer. Prosím. Co mám říct? Co mě na něco zeptej aspoň. Ty a sobotní večer. Já a sobotní večer, aha. No, plný očekávání. Sobotní večer. Ne, co si říká? Ty a sobotní večer. No tak co, přišla jsem tady, že jste mě pozvali, abych tady přišla a těším se na to, jak to bude vypadat. A víš vůbec, na co jsi přišla? Jo, díky tady pro bicí a hlavně kvůli Lukáše Novotného, který se mnou chodí do školy. A co to je vůbec za akce? Je to roková diskotéka. Takže bude se ti tady líbit? No jistě, jinak bych tu nebyla, ne? A co ty a sobotní večer? No taky přišla jsem se podívat na spolužáka, který teda chodí do vedlejší třídy. Přišla jsem se podívat, no a na tebe taky, a na Tomáše Kouka. A co je na divaní u Tomáše Kouka? No tak, on to taky to organizuje, ne, tady ten večer, tak... Tak díky. Yeah!
jsou věda. To je teda hostie auto houká. Dobrý večer. Jenom jedna otázka. Máte pocit, že je váš sobotní večer stereotypní? No, díky téhleté akci asi ne. Ale jinak položená otázka, vy a páteční nebo sobotní večer? No, zdá se, že možná i trochu stereotypní. Takže, ale jak to jde dohromady, takhle? Jako co, jak jde dohromady? Ten páteční večer a vy? No, zdá se, že dobře, zatím teda myslím. To je blbá otázka. Vy a sobotní večer, jak to jde dohromady? No. No, my a sobotní večer, jak to jde dohromady. Dosti blbě. Chtěli bychom se učit správně teda, ale... No, to, že jste tady, tak je to vlastně jakási změna pro vás. Ano. Tak já jsem jako moc nervózní nebyl, ale tak teď mám hodně starostí, protože kapela občas chce schánět, zajistarat se to o různé věci, jako je to dost náročné, jo, pořadatele. Jak jsi dneska večer spal? No, dneska se mi zase opět už asi po 68. zdálo o akci Těžká hlína trip, ale výjimečně to byl sen, kdy přišlo strašně moc lidí, ale v průběhu akce stejně všichni odešli, takže zase to dopadlo špatně. Že nevidíš to dobře? No, já nevím, já si myslím, že to vidím celkem dobře. Co se týče druhů lidí, kteří dneska přijdou, jak to vidíš? Já zatím nemám čas sledovat lidi, jací přišli, ale myslím si, že přijdou lidi hlavně, co tady chodí na diskotéky a možná pár lidí, kteří chodí na takové různé akce, chodí do rockových klubů a jsou takový ulečtější. Nesledoval jsi imidže této akce, nějaký speciální druh zábavy? Ne, cílem této akce bylo jednak udělat koncert pro naše kamarády, kteří hrajou v těchto kapelách. A další cíl byl, aby se tato akce dostala do podvědomí lidí, aby lidé věděli, že tato akce tu je a už nezáleží, kolik lidí přijde, ale aby strašně moc lidí vědělo, že tohle něco tady existuje a je. Dobře, zatím půjdu. Které se týká poslední výstřel, protože nikdy nevíme, že poslední výstřelí.